Čus z Šveríka, dneska už Šveríku se začal radši ten Tlenka a lidi. Hned na začátek vám tady musím říct zase, dneska možná zase budou nějaký divný zvuky. Mám na mysli jako v pozadí, jo, protože nejen, že nemám klimatizaci, protože tady to prostě jinak nejde, ale zároveň venku musí prostě stavět nějaký barák. Takže to tam prostě rachtá, bouchá všechno možný a jak kdyby tam prostě spíš byla nějaká demolice, no, takže to je fakt úžasný. No, nicméně lidi, nenecháme si ale dnešního Ratchet & Clanka zkazit, protože dneska konečně jedeme na Cordelion, kde budeme teda stavět dimenzionátor, takže já doufám, že se na to těšíte, protože já se na to těším strašně moc, protože mám takový dobrý dojem, doufám, že to je dobrý a uvidíme, protože si myslím, že tady se asi nejspíš setká konečně Ratchet s Rivet. Takže uvidíme, jak to dopadne. Fakt se na to zvědavej, jak se mezi sebou budou bavit, no jestli prostě mezi sebou už nějaká ta láska, no chápem se, potom určitě něco takového bude, doufám v to. Nicméně, pokud se vám bude i kolíbit, hoďte určitě like, jak to znáte. A samozřejmě, pokud ještě neodbíráte kanál, můžete hodit odběr, jak to znáte. A do třetí se všeho dobrýho, jak to znáte, můžete se kouknout dole na členství, bude to fajn, když se na to kouknete. Nicméně, jdeme na ten Cordelion, jdeme to krásně tady začít. A budeme hrát za Ratcheta, což je celkem cool, takže jo, budeme vlastně pokračovat tam, kde jsme vlastně přestali minule, protože jsme minule hráli taky za Ratcheta, takže paráda. This is an ocean. Pretty cool, right? And just think, once we forge this thing and save the dimension, you'll have a whole universe to explore. How are you not afraid of the future? With all of its unknowns. I do get, well, you asked me on Savali if I wanted to find my family. For a long time, I did. I mean, I really did. But the closer I got to doing that, what if they're not what I expected? What if I'm not what they expected? I just... Anyways, I think we're here. Tak jsme tady? Já jsem tu doma čekal, že budeme prostě nějaký jakože, ne že plošně, ale že budeme... Jo, že prostě budeme někde prostě na nějaký planetě, kde budeme máchodit po zemi, a ne, že budeme takhle na takovýhle plošině uprostřed oceánu, to jsem fakt nečekal. No, nicméně, tady s Ratchetem máme krásně tady tuhle tu rybu, kterou jsme si minule odemkli, takže to je prostě suprová. A jinak já tady takhle proběhnu, jestli náhodou tady třeba nemůžeme, počkej, ještě tady něco máme? Neříkej mi, že budeme moct jezdit normálně po vodě, počkej. Ne, kam bude taková malá planeta? Aha, no tak to je hustý, to má zírám. OK, toto nás teda přesune tam na tu stranu, ale budeme teda muset asi všechny tady pozabíjet. Vidíte to tady sami, že? Chvála císaři, no je. Tak jo, jdem po nich. Jdeme všechny zničit. Ano, přesně tak, je to Lombax, jsem Lombax, přesně tak. Tak jo, hele, tady pojď týpku, ale počkej, jo, ty budeš takhle, jo. Hezky ti tady jako sflákám, pojď. Easy. Víte, jak jde dolů? Jasně, počkej, takže my možná půjdeme dolů, jako do podzemí? Jestli tam nebude nějaká základna třeba něčeho? Hej, těžko říct. Uvidíme, to se asi rozvíjeme za chvilku teda, jako jo. Musíme to tady samozřejmě nejdřív jako v pouzovkách vyvraždit, aby jsme měli prostě možnost, jako nějak mohli pokračovat dál, že jo, hele. Pojď sem, tady máš bombičku, jo. Užij si je. Dobrý, na tři hity, tak to je docela dobrý, hele. OK, kolik vás tady ještě bude? Kolik vás tu ještě bude, boha? OK, pohoda. Zatím v cajku. Tam mám ještě za rohem jednou, hele. Tam, hele. On se skrývá. Pojď. Easy. Ne, kojny! Oh. No, tak dobře, jdeme to tady teda nějak prohlídnout se. Hele, tam máme krystal, kterým se dostaneme do jiný dimenze. A samozřejmě máme tam, že jo, šroub, takže to taky se bude hodit. A ten krystal začíná tamhle. Mhm. Takže o cože já budu tady... co ty roboti? Čuzoši? Jak se máte? Dobře. Hele, my to budeme muset vlastně nějak tady jako pořešit, se musíme dostat tady tamhle na druhou stranu, což já vůbec teda nevím, jak mám sakra udělat. Jo, tamhle vidím plošinu, ale možná se tam dostaneme právě ze spoda z té vody, no.
Hele, vůbec nevím. Dobře, pojďme teda asi nahoru. Protože to je asi teď momentálně jediná možnost, kam bychom mohli jít, teď se máme spadnout, to bylo šílený. Tady by tady ty coiny ještě. A tady mám ještě tyhle ty bedničky, děkuji. A jdem teda nahoru, jo. Teď uvidíme teda, co se tam nahoře teda bude dít. Těžko říct. Hele, ještě bedny. Díky. Tamhle třeba taky koukám, že jsou tam nějaký jako baráčky, to je docela jako hustý. Asi bych jako nechtěl bydlet takhle tady v tomhle tom jako okolí, ale jako je to hezký. Vypadá to hezky. Vypadá to fakt hezky. Tak dobrý, poraženej. A máme tady teda paní Zurkonovou, u který bych si teda možná mohl něco koupit novýho. Když si myslím, že od minule jsme teda nezískali nějak extra jako hodně coinů, takže no, koukneme se, co vůbec nabízí, jo, schválně. Oho, ledové sevření už máme konečně odemklý, tak to je super. A dokonce i ty pilový čepele, to už máme od minule, že jo. Pozor, bombardýr a pak je tady štváč, což asi nejspíš bude zbraň, kterou budeme střílet rakety. To bude cool. Ok, a vylepšení? Nemůžem vylepšit nic, protože nemám ani jeden krystal, tak to je docela takový trapný teda, no. Ok, tak pojďme teda nahoru a tady máme teda ten krystal. Ukládání energie. No, právě, hele. Aha. Já jsem teda trošku očekával, že Rivet mu o tom jako mu říkala, no, ale evidentně mu to o tom neřekla. Tak jdeme do jiný dimenze. Oh. Hustý. Bo tady je zima. Ano, přesunuli. No to teda no. Ale tady to vypadá hustě. Čuž teda to, jak tady je prostě zima. Wow. Ty kráso, to je cool, to je cool. Ne, sorry, mě se to líbí, mě se to strašně líbí. Jak jezdí po tom zadku, hele, čuž teda to. Čekaj, hele. Jedem dolů, je, zastav se. Zastav se, tak, hele, hop, jedem! Nice. Má, kdyby měl Bobby, tak by vytáhnul Bobby a bylo by to možná lepší. OK, tam máme teda taky další věci. Výtah je tady, takže my se vlastně s tím výtahem můžeme fakt dostat takhle dolů. Jenom já si teda sbírám tyhle ty bedničky a mrknu se, jestli se teda nemůžem dostat. Nemůžem se dostat na tu druhou stranu. To je celkem škoda. Ale není tam ta plošina tentokrát, takže ta plošina podle mě bude úplně totálně někde jinde. Takže bychom ji potom mohli právě využít k tomu, abychom... Jo, ona je plošina tentokrát tamhle. Jasně. No tak to je zajímavý. No, nevadí. Hele, tak jdeme teda do výtahu. Já se musím dostat teda tady tudy tam. Počkej, ne? Jo, tady tudy můžu taky. A jdem teda dolů. Uvidíme, co se teda bude dít teda konkrétně úplně dole. Ne jo. Oh, ryby! Ale... No to je ono. To chápu celkem, no. Hele, dobré, tak pojďme teda sem. Wow. To je všechno zničený. No dobře, hele, já jsem tady tohoto teda zničil, máme teda aspoň jeden krystal. Jinak, co všechno tady můžu ničit? Páto, že skoro všechno, tyjo. Krystal. Díky. Ještě něco tady můžeme najít, další bedničky. Hele, pozor, my jsme tentokrát ve vodě. Proč mi to připomíná level z Ratcheta jedničky, kdy vy jste tam museli plavat jak dementi a hrozně vám utíkal jako dech. To bylo hrozný. Si pamatuju, že mi ten level dokonce musela udělat Maki, abych jsme ho nějak zvládli. To bylo fakt hrozně těžký, ale ona už to uměla, ona už to měla nahraný, že jo. Ale tak jo, tak pojďme teda dál, pojďme teda tady tudy. A najdi Rubionovou kovárnu, jasně. Takže to je naším úkolem dneska. Abychom našli teda tu kovárnu, uvidíme, jak se nám to teda podaří. Jinak ukaž, mapa je teda takováhle, no celkem krátká. Není to zase nějak extra dlouhý. Takže zase jako celkem v pohodě, můžeme jít teda tady tudy. Amébovec? Jakože venku bude asi nějaká velká příšera teda, jo? Jak to chápu? To není dobrý, hele, počkej, portni se tam. Tak.
Můžu tady toto něco zničit? Vevnitř mi přijde, že něco tam je, co bychom mohli... A! Dobře, no, tak máme šroub, no. OK, tak to si užiju. Co se nám odemkne? Schválně, ukaž to. Tvrdý pálkař, když nepřátelé porazíš svou zbraní pro boj zblízka, odpálíš je ze hřiště? Beru. Jo, to si dáme. OK, tohoto prosím tě znič. Ještě něco tady máme? Vypadá to, že asi ne. Nice, kam takových coinů. Ještě tohoto znič. Pěkně. 820, wow. Jemu se zničilo díky tomu výbuchu. To je cool. Se jsem to asi musel zničit, no, jak to vypadá. Oh. Jo, to jsou tyhle ty zmetci, který jsme potkali předminulé, pokud se nemýlim. Ježišmarja, no, to jsou prostě tyhle ty dementi, který... Oni většinou jsou ve třech stádiích, jo. Oni jsou velký. Když je zničíte, tak se z nich vylíhnou snad další dva, ale menší. A když to zničíte, tak se z toho vylíhnou zase z další dva, ale ještě menší. Je to v podstatě jako slime v Minecraftu, jo. Fakt jako slime Minecraftu, úplně totálně. Kámo, 890 coinů, wow. Prostě taky zničíte a máte prostě z toho dalšího a menšího, jo. Prostě naprostej slime, prostě kopírka, no. Ne, sranda. Ratchet byl daleko dřív než Minecraft. OK, hele, toto ještě teda zničíme. A půjdeme teda asi dál. Doufám, že jsem teda, jo, prošel jsem zatím kompletně všechno. Tady jsou další. Musíme je dostat. Teď to možná uvidíte, hele. Hele, já to zničím. A vidíte, najednou jsou i z toho víc. Slyším, jak jim kručí v břichu. Vážně? Budem tam házet bombičky. To bude jednodušší. Ty kráso. Jak jich tam je najednou tolik, to je hrozný. Hele, nová úroveň, příští nálet. Nice. OK, hele, sebereme tady toto všechno. Tady já si vezmu krystal. Bum, díky. A ty kráso, to bude za skojnu. Wow. To si užiju, to si užiju. Tam jsme taky otevřeli všechno, jasně. Já tady chci právě prozkoumat kompletně celou základnu prostě. Chci se dostat do všech zákoutí prostě, kdo by to sakra nechtěl. Jasně. Dveře jsou teda zavřený, zamčený a musíme jít teda tady tím směrem. Prej, račáku, tak to je fakt divný, jak ho oslovil, tyjo. Jo, ovladač čerpadla, to je teda tamhle nahoře na 100%. Co se říká? Já jsem šroťák, wow. Dobře, ale tak se tam jdem dostat, jo. Pomalu, ale jistě. Dobrý. Hop. Hop, super, jsem tady. Standardní čtverečky, vážně. Dobře, pojďme sem. A lednička, ano. Ne. Sakra, já jsem to podělal celý. Mám taky blbej dojem, že mě asi něco tady teďko zabije v té vodě, hele. Teda pokud to nezabiju, což já si myslím, že asi nezabijem. Myslím si, že mu to asi zabít nejde ani. To nepůjde zabít. Takže rychle a vyskoč, super. No má zvládnul jsem to, nesežral mě to. Tady dole žádný ovladač čerpadla není, no nekecej, tamhle je. Já jsem tam jenom nepřeskočil, jsem dement, jo. Tak, tady to máme, tak to dáme. Ať to vysaje teda všechnu vodu. Super. Rarate? WTF? Bože můj, jak on mi to furt říká, jo. A my se teďko musíme dostat teda nejlépe teda tamhle, jo. Jenže problém je, že teda vůbec nevím, jak se tam teda dostat, háčky. Nebo můžu to otočit? Nemůžu to otočit, co? Tam se moc nedostaneme takhle. OK, následuj šroťáka. Hele, ale počkej, než ho budeme následovat, tak já můžu teďko sem. A tohle si zničit. Díky, další tři krystaly.
A počkej, ještě dáme nahoře? Ne, nic tam není. Zkusíme se kouknout, jestli nejsou ještě nějaký bedničky, vypadá to, že spíš tady bedny asi nejsou, ale jsou tady ty ryby. Nazdar. Jako úplně od to odstřelím. To je šílený. To si spíš to asi vypnu, ten cheat, tady tohleto, že úplně totálně odstřelím. Protože pak je odstřelíme úplně do háje a nebude mít žádný coiny. To nikdo nechce, samozřejmě. Tak, jdem teda za ním. On nám to otevře, co? Jo. Vážně, mačka tlačítka jenom. Oh. OK, tak jdem teda za tebou. WTF? Juicíku? WTF? Takže tady v této lokaci se teda nachází Juicík, jo? No to je fakt skvělý, no. Takže to je další teda příšera, kterou bychom potom teda měli asi nejspíš zabít. To bude ještě zajímavý tohleto. OK, čau. Co máme tady? Mám to jenom přeskočit, nebo jo, ty chceš jít teda tamhle, koukám, jo? Ale já bych se tak či tak kouknul teda dolů. Už jen kvůli tomu, že si tady můžu prostě zničit věci. A myslím si, že to tady budeme muset asi nejspíš zaplavit, aby to takhle fungovalo, nebo aby to tady takhle bylo. Protože mi to přijde takový zvláštní, bez té vody. Ale jdeme za ním, jo. Uvidíme, kam se teda dneska dostaneme. Já doufám, že se do té dimenze další dostaneme, jako uvidíme, no. Co tady? Ale už zmáčknul tlačítko. Nejde to? Aha. Nejde prout. Vážně. No dobře, takže musíme teda přijít na to. Cože? Jak jakože si to je tady strašidelný, boha. Je to tady strašidelný, co si budem? No dobře, hele, já tady teda seberu všechny tyhle ty krystaly, nebo všechny možný bedny, co teda můžu. Napájecí kabely, no jasně, on mi teďku bude dávat rady, kam mám jít teda, ale to je na to kašlu. Já teda tady jdu se prozkoumat, aby jsme teda sebrali prostě všechny coiny a všechno možný, známe se, že jo? Já to takhle většinou prostě dělám. Oh! Ale! A mé bovci, no dobře, tak pojďte hoši. Tak počkej, já tam hodím bombičky. Nice. Ještě další mrňousové, ne, dobrý, už všichni vybouchli. Takže cool. Tak, já jim to ještě si seberu, dobře. Nejsou teda někde nahoře ještě? Oni byli nahoře totiž ti amebovci, takže... Vůbec bych se tomu nedivil, kdyby tady někde byli ještě další. No jo, hele! Jako kdybych to neříkal, tyjo. Dobrý. Coiny další máme, takže skvělý. Bedničky ještě. Taky děkuju. Nevím, že máme prostě coiny, ale máme i munici, takže to se hodí taky. Další, voj se spavnujou! No jasně, velký, neboj se. Oni jakoby, v podstatě vy je tam nemůžete vidět, jakoby, protože oni právě se tam spavnujou, což je docela zajímavý. Ty má tou bombou jim dávám velký damage, tyjo. To v podstatě ani nemusím jako nic potom dělat, ale. Takže to je hodně cool. Tak, dej mi coiny všechny, kolik z toho dostanu všechno. Ty kráso. To je šílený. Především kalečko mám jít do tamhle L1, OK. A teď to mám asi aktivovat? Aktivuj to, dělej! Sakra, jo, je to hotový! Jako, ne, teď? Boha. To je robot za všechny prachy tam ten, tyjo. Na féra. Dobře, takže teda mám jít teda do toho výtahu? Už teďko? Ale já si říkám, já si musím sebrat všechny coiny ještě tady, co tady mám. Protože to se prostě hodí. Kdo by to sakra nechtěl, hej, kam? 120 jsem si tadyčko sebral. Nice, 140. OK, tak jsem tady. Azar. Oh. My jdeme ještě dolů. Ještě níž. Hej, Juicíka tak hravému. Ježmarja. What?
Dobře. 6 hodin v kuse? Rafáku a Kytičko. Ježíš má, to jsou prostě přezdívky za všechny prachy na Féra. OK. Takže se dostaneme přes tohleto. Čekej, takhle sem. OK. A jsme ta... Ne, dobrý, jen tak ty kráso. OK. Sem. To doznič, díky. Teď se dostaň sem. Přes tohleto musíš přeskákat. Ano. A jsme tady. Jenom koukám, že jsou dole teda krásný bedničky, jo, který by se mi celkem hodilo, takže dejte mi lidi ještě minutku, já se je zničím a dostanu se nahoru zase znova, jo. Hele, už jsme u toho, takže super a jdem do toho bouchnout. Boom. Nice. Kde se tady bereš? What? Zajímavý. Jakože osobně si přiznám, jak jsme říkali se v té jiné dimenzi, takže na 100% tady budou další věci, které můžeme zase znova pozbírat, nebo ukaž mi mapu. OK, ta mapa vypadá úplně kompletně jinak zase, tyjo, tak to je zase zajímavý. Mně se prostě vždycky líbí, jak jako vždycky jak skáčete mezi těma dimenzema a vždycky v každý dimenzi máte úplně totálně něco jiného. To je prostě super. Tak či tak, já si myslím, že možná dnešní díl bychom tady mohli krásně ukončit a příště teda se budeme věnovat právě tomu, jak to říct, vytvoření toho dimenzionátoru v té kovárně. Doufám, že to teda samozřejmě nám půjde, že se nic nepodělá. A jo, uvidíme se asi příště u dalšího pokračování. Takže zatím, čus.